Karolína Topolová, generální ředitelka Aures Holdings, provozovatele největšího prodejce ojetých vozů v Česku AAA Auto. Dobrý den. Dobrý den. Loni jste jen v Česku prodali bezmála 50 000 aut. Stalo se Česko rájem ojetin? To bych úplně neřekla, protože ta historie sahá do počátku 90. let, kdy opravdu Česká republika opravdu vždycky měla blízký vztah k autům a když se ten trh otevřel, tak opravdu se tady začalo masivně obchodovat, tedy bohužel převážně s vozy ze zahraničí, ale ten ráj opravdu to začal být už v těch 90. letech. Takže to znamená, že vy vlastně jenom využíváte něco, co tady už bylo? Tak ono to tady bylo, ale bylo to velmi roztříštěné, velmi fragmentované. A my jsme tenkrát na začátku těch 90. let chtěli udělat něco ojedinělého a chtěli jsme soustředit tu nabídku do jednoho místa, kde prostě lidé budou vědět, že si mohou koupit kvalitní a hlavně prověřené auto, protože opravdu ta džungle těch ojetin dovážených ze zahraničí tady byla opravdu velmi, velmi velká a nepřehledná. Takže jsme se chtěli dostat do segmentu, který bude dělaný jinak, bude dělaný opravdu bez toho nádechu toho nelegálního biznesu. Já nechci hanět váš biznis, to opravdu ne, ale vlastně, když se člověk projde po jako restauracích a tak dále, tak mnohdy jako uslyší, že jsme vrakovištěm Evropy. Protože když se podívá na jako stáří prostě vozového parku uživatelů a řidičů a řidiček v Česku, tak to není, nejsou to úplně nová auta. Tak mě zajímalo, jak se na to díváte vy, jestli jsme vrakovištěm Evropy. Určitě to nehaníte, protože ten stav je bohužel takový, že díky i nedostatečné legislativě, i řekněme nějakým mezerám v legislativě dochází k tomu, že opravdu ten příval těch starých, převážně starých ojetin stále do našeho regionu východní Evropy je ohromný a my opravdu jsme tím pověstným vrakovištěm, protože emisní normy jsou zastaralé, emisní poplatky, které se platily před několika lety na euro, různé jedničku, dvojku, tak ty už jsou prostě zastaralá. A my opravdu se snažíme o to, aby ten náš trh se omladil, aby se ztransparentnil a samozřejmě by nám k tomu trochu pomohlo i to právní prostředí, ale nehaníte to, máte pravdu. No, jsem zvědavý, co budete říkat teď, protože když se člověk podívá na aktuální nabídku AAA auto, tak každé desáté auto je starší 15 let a každé, nebo 4 z 10 aut jsou minimálně 10 let stará. Tak si říkám vlastně, jako do jaké míry vy vlastně jdete proti tomu trendu, jak říkáte, jako že byste to třeba chtěli dělat jinak, a do jaké míry, asi to je biznis prostě, tak proč ne, do jaké míry vlastně jdete s tím trendem. To znamená, že Češi prostě mají rádi 20-leté oktávky v TDIčku. Ano. Je to tak, my když se podíváme na tu nabídku, máme v České republice 18 000 vozů v nabídce, takže ve své podstatě vidíme každý den, nebo takhle, celková naše nabídka je 18 000 vozů, co si zákazník může z toho vybrat. V České republice nějakých 10 000 aut a my samozřejmě reflektujeme tu poptávku, takže ta poptávka po těch starších vozech samozřejmě stále je. Jak říkáte, jedno z 10 aut. Moc se omlouvám, tohle je jako typický představitel pro vás. Je to klasický, řekněme takový ten evergreen nejprodávanější. Škoda, 30% prodejů jsou vozy Škoda, Octavia, Kombi, to jsou samozřejmě auta nejpoptávanější, ale ten trend se mění. Mění se v tom, že dneska opravdu zákazníci, kteří by bývali dřív, kupovali starší auto, tak už mají i tu možnost a mají výběr poměrně velký v tom segmentu zánovních vozů. Takže když se podíváme na tu skladbu těch aut, tak ta je samozřejmě rozdělena na určité segmentace, kdy největší prim samozřejmě hrají vozy od, řekněme, 2 do 8 let stáří. To je takový ten nejprodávanější segment. Potom jsou auta nad 8 let, což jsou auta, která vždycky se budou prodávat, protože jsou to taková ta první auta pro někoho, kdo si udělá čerstvý řidičský průkaz, druhé auto do rodiny. A teď je velkým trendem a musím říct, že za posledních 8 let, co provozujeme značku Mototechna, kam jsme soustředili zánovní vozy, tak opravdu vidíme ten velký příklon i k této, řekněme, kategorii vozů, které jsou od půl roku stáří do 2 let stáří.